Tého času, kdy kůžový obchod na dalekém severu dobře šel, přicházeli všelijaký různí piráti s kořálkou, aby na eskimákách jejich kůže ven lecino dostali. Kolikrát přiváželi kořálku dobrou, ale kolikrát kořálku špatnou a zajedovatělou, po který eskimáci padali a piráti jich o jejich kůže obkrádali. A tím pádem to bylo tak zařízené na Zlatém severu, že kdo byl dopadený, že s kořálkou jeho v obchod dělal, byl porotou pod nebem odsouzený na smrt, politý benzínem a zapálený. Tož takový tresty byly na všecky slepy, tygry a piráty. A přece to ještě nepomohlo. Jenom to udělalo to, že ty piráti byli opatrnější, aby jsme jich nedopadli. A tak já, který jsem byl na Nové Sibérii největším náčelníkem a nejvyšším soudcem, jsem tam veliký pořádek měl. Poněvadž já jsem ty slepy, tygry a piráty dal špionírovat. A každýho, kterýho jsem dopadl, jsem postavil před porotu a žádnýho jsem nepustil dál pryč ven z toho. A jak jsem ty piráty s tou kořálkou pronásledoval, tož jsem tu zprávu dostal zaslanou přesto, že jeden kanadiánský Francouz na našich ostrovách s kořálkou jeho v obchod dělá a že má všelijaký různý spojení s eskýmákama a i s bíléma, u kterých té kořálky má skladiště. A tím pádem já jsem si náramně pozor přes toho člověka dával. Byl to takový malé černé muž, jak já jsem tu zprávu přes něho dostal. Znenadanou, když začínala zima a já jsem v moje jeskyně pořádek dělal, přijdou eskimáky, že ten malý člověk je na našich ostrovách. Povdali mě, že bychom ho chytit a před porotu postavit mohli. Povdám na to, že dobrá, že tu zprávu já na všechny náčelníky všech okolečních ostrovů dávám, aby přes toho piráta s náma šli a do kruhu ho pronásledovali. A tak ta zpráva přesto šla jak po telegrafickém drátě a potom už se mohlo vyrazit. Nevzalo to dlouhý čas a piráta jsme měli. Všetci okoliční náčelníky byli tu, kouzelníky od eskimáku. Všecko to čekalo na ledě, až já k tomu přijdu a o tom všetkým vypovím a do registru zapíšu. Tož jsem pomalu přijel k těm lidem a ptám se, co tu je. Povdali mě, co tu je a že čekajou na mě. Tož jsem se chvíli díval na toho černého malinkýho muža a jak jsem se ho tak prohlížel, tož se mě napřed teď už nezdálo, že by to mohl být pirát. Z toho mě trochu horko bylo, že jsem já takový alarm po ostrovách udělat dal pro člověka, který tu pořádně jeho v obchod vytahoval. Ale nestrácel jsem čas, jenom jsem šel k němu, chytl jsem ho u krku, trochu jsem s ním zaklepal a ptám se z ostra, jak se patří na náčelníka. Jak se jmenuješ? Ptišár. To znamená, že se jmenoval po francouzsky Malý Karel, to jsem věděl hned, poněvadž já jsem tu řeč už někdy slyšel v Kanadě. A odkud seš? Prej z Kanady. No já povdám, z Kanady. Dobrá, u nás máme každýho rádi, může být z Alasky, alebo z Kanady, alebo ze státu. Ale nesmí sem vozit kořálku. Povdá na to, že žádnou kořálku on sem nevozí, že tady poctivě jeho živobytí vytahuje, jako každé dobré syn Zlatého severu. A co máš na saňách? Kůže a trochu živobytí, trochu sole, pepsa a koření. Poručil jsem mojim eskimákom, aby se podívali, jestli ten člověk mluví pravdu. Eskimáci hledali na saňách
ale žádnou kořalku nenašli. Povrám, ty, ptišárl, dobře ty mě poslouchej, co se tě tady říkám. Já mám přes tebe zprávy zadany, že ty tady děláš v obchod s kořalkou. Ty víš dobře, že na Zlatým severu je indiánský zákon, podle kterého je každé spálené, kdo tady kořalku mezi eskimákama za kůže vyměňuje. No dobrá, povdávon na to, ten zákon já dobře znám. Ale jestli je nějaký indiánský zákon, podle kterého může být aj nevinný člověk spálené, tož se mnou můžeš dělat, co chceš, poněvadž já jsem ve tvojich rukách. Ostatní náčelníky kévali k tomu hlavama, že ten člověk má pravdu, že je nejspíš nevinné, když tak umí mluvit. Ale já jsem taky uměl mluvit a tož jsem mu povdal. Ty dobře víš, že takového zákona není na světě k nalezení a tím pádem ty tak mluvíš. Ty dobře víš, že podle zákona polární divočiny není možný člověka spálit, které nebyl chycené při tom, že prodává kořálku. Ale já tobě svědkama pokážu, že ty si tady kořálku prodával a potom uhodí poslední hodinka tvoje smrti. Ale zatím, než ty svědky já budu k tomu mět, ty musíš zůstat v moje jeskyně zavřené. Já jako nejvyšší soudce na Nové Sibérii tě tady na tom místě, který je na ostrově, kde já jsem náčelník, na tom místě já tě tady zatýkám. Ostatní náčelníky mě povdali po straně, že já to nemám dělat, že já nic na toho člověka nevím a že ty svědky já dohromady neseženu. Ale já jsem viděl, když už jsem takové veliké alarm po okoleční krajině udělal, když jsem tolik eskimáků vzal na pronásledování a když jsem to všecko tak řekl u tého soudu, že já tého člověka jenom tak pustit nemůžu. A to mě dělalo veliký starostě. Měl jsem všelijaký lidi v moje jeskyně, ale ještě žádného jsem tam neměl zatknutýho. A tak jsem nevěděl, jak já to mám udělat, aby on tam byl jako zavřený. Kdo mě toho člověka bude hlídat, aby on neutekl? Alebo aby nepobral ještě hromadu mých věcí? Nebo aby mě nakonec ještě usmrtil? A tož jsme pomalu jeli k moje jeskyně. A čím jsme byli blíž, tím větší já jsem ty starosti s tou věcou měl. A tím víc mě ty ostatní povdali, abych já tého ptišárla pustíval ven. Ale tého času já jsem viděl, že to teprve udělat nemůžu. Poručil jsem mu v jeskyně, aby všechny jeho zbraně dal na saně a ty saně jsem zavřel do předsíně od moje jeskyně, kterou já jsem jmenoval koridor. Tého ptišárla jsem usadíval vedlivá ohňa. A k němu jsem posadil dva moje nejlepší pravokrvavý vlčáky, aby oni na něho pozor měli. A jak to všecko bylo uspořádané, tož jsem se teprve znovu přemýšlel, kde já pro ty svědky, který by na něho zapřísahli a tu výpověď dali, mám jet. Času moc nebylo, musel jsem svůj obchod dělat. A teď jsem se měl k tému všeckýmu tady svědkovat a soudit s tím člověkem, který prosil, abych já ho pustíval ven, že on nic neudělal, že je kužový obchodník, který se poctivě živí. A jak tak do mě mluvil, a jak jsem tak s ním pohromadě byl, tož se mě pomaloučku zdálo, že ty ostatní náčelníky pravdu měli, když mě poudali, abych já ho pustíval. A že jsem to měl už tenkrát udělat hned. Ten člověk pěkně mluvil. Byl to nějaký vzdělaný Francouz. Za chvilku jsme spolem vykládali o všelijakých různých věcech, ale já jsem se přes jeho obchod nemohl dovědět nic. Vyptával jsem se ho, abych já z něho ven dostal, co on je zač. Ale jak povdám,
Uměl pěkně mluvit, ze všeho se vytočil a nic na něho nepověděl za celý dva dny, co byl u mě. A tak jsme se bavili a já jsem zatím ty myšlenky měl, jak já se toho člověka zbavím, aby mě naposledy ještě nezazimoval a moje potraviny nejedl přes celou dlouhou zimu. Když tu najedenkrát povdá, pane náčelníku, já mám k vám tu největší úctu, ale já vím, jak je vám těžko a jaký vy máte starosti přeze mě. Povdám na to, no nevím, jestli ty to víš, anebo jestli ty to tak povdáš. On se zasmíl a říká se, já vím, pane náčelníku, že by vám bylo trochu víc lehko, kdybych já už byl z vašeho ostrova pryč. No já, ptyšar, povdám. Takový to je, když je člověk náčelníkem. Ještě, aby se staral o všelijaký lidi, když má sám starosti dost ze sebou. Ještě, aby tady hlídal, když tu v té divočině žádného vězení není a když člověkovi žádné zaživení takového vězňa nic nedá. Pane náčelníku, povdá, bylo by nejlepší, kdybyste mě pustíval ven. Chtěl jsem mu odpovědět, ale on už do toho skočil. Já vím, že to není lehko pro vás, ale vy, pane náčelníku, jenom na mě špatně pozor dáte, ty pravokrvavý psi odvedete a můžete rozhlásit po celém ostrově, že já jsem odsaď utekl pryč. Povdál jsem, že by to nebylo špatný. A tož jsme začali chystat saně, aby on mohl utíct pryč. Ale jeho saně měly železem pobité spodek, byly těžký. A tak jsem mu povdal, že bych mu dal lehčí saně, aby on se odsáď mohl rychlejš pryč dostat. On s tím byl srozuměný, vzal si moje staré saně, naložil si na nich jeho kůže a živobytí a když jsme se podívali, jestli někdo není tady blízko, tak vyrazil. Oddychl jsem si, když byl pryč. A skládal jsem si ještě trochu mech v koridoru na topení. A jak tak skládám ten mech, najednou se mně zdálo, že tu smrdí kořálka. Povdám si, co to může být? Jak se sem dostala kořálka? Jak to, že tady v moje jeskyně smrdí kořálka? A tu jsem do toho uslyšel, jak spadla kapka do nějaký loužičky. Se mnou to škublo, jak kdyby mě někdo z kanonu ránem za uchem vypálil. A hned jsem šel těm saňám tého kanadiánského Francouza, co jich tu nechal. Jak jsem k těm saňám přišel, tož jsem najedenkrát viděl všecko. Ty saně měly železem pobité spodek. A vpředu těch saní byla rourka, kterou ta kořálka se nalívala do nich. A důle byla taky malá rourka a z ty to kapalo ven. Jak jsem před chvílou při strkání saní povolil náhodou matičku, tož do koridoru tekla kořálka. Zašrouboval jsem matičku a už to zase neteklo. Já, Jezus Maria, to je mně pěkný vynalezení. A takovýho piráta já jsem vypustíval ven. Hned jsem zapřáhl psi a udělal alarm po ostrově, aby chytali piráta, který mě utekl pryč. A jak jsem ten alarm dělal, tož přijde ke mně jeden můj kamarád, taky náčelník, jenomže menší, jak já. A povdá, jenom ty ho nech. Je dobře, že utekl pryč, byl to nevinný člověk. Každý to viděl hned, jak se na něho podíval. Povdám na to, tož ty si myslíš, že já jsem se mýlil? No já, každý člověk se může zmýlit, povdá na to. Tož jsem jich všecky pozval do mý jeskyně a dal jsem jim zkusit toho, co jste k saní teklo ven. Ty lidi se divili tomu vynalezení, a přitom mě největší úctu dávali a pokazovali, jak já hned poznám piráta od dobrýho člověka, když se na něho podívám.
A ta sláva šla přes všechny ostrovy. A když jsem někdy s těma saňama vyjel ven a benzín jsem v nich měl nalité skované, všetci se tomu náramně podivovali a povdali. Jaja, ten náš Arktik Bismarck, ten na všecko přinde. Všemu on rozumí. Tož tak.